Amňat! Amňat! Becheze! Výcvik obnáší vlastně základy střelby, používání zbraní, základní etika policisty, zacházení s vězni, patroly, checkpointy, základy policejní práce. Jsou to vlastně vesměs všechno nováčci, kteří tady začínají. Je to základní výcvik. Tam jde, ten nápad, ten nápad, ten nápad. Jak masový, jáchat, jáchat. Pasu pěš na sau, pasu pěš na sau, nám, nám. Neumějí střílet, neumějí z policejní práce vůbec nic, nemají základní disciplínu. Tohle všechno je na instruktorech, aby je naučili, aby ten výcvik se zkvalitnil, takže je to složitá práce. Afghánská národní policie má vesměs ročně nejvyšší ztráty z bezpečnostních složek v Afghánistánu. Je to z důvodu té nevycvičenosti těch afghánských složek. Vesměs všechno, co je tady naučíme, taktiku, základy policejní taktiky a tak dále, je zaměřený na to, aby přežili tady v těch podmínkách tohoto distriktu. Protože protivník nemá tak silné jednotky a prostředky k tomu, aby mohl vést přímou válku nebo přímé útoky, tak využívá právě těch nástražných improvizovaných výbušných systémů k tomu, aby poškodil koaliční jednotky v co největší míře. Je to samozřejmě zbabělé, ale je to jediná možnost, kterou oni mají, protože v přímém boji se nemůžou postavit koaličním jednotkám. A právě to EOD slouží k tomu, aby ty koaliční jednotky ochránilo. Pyrotechnik, který jde k tomu zásahu, nemývá strach nebo nemá strach. Člověk, který má strach, by tu práci odmítl. Je třeba říct, že ten pyrotechnik má před tou prací respekt a před tou výbušninou, před tím muničním elementem. Protože kdo má strach, dělá chyby a to by vedlo k neštěstí v tomhle případě. بیشتر اگر رایتیز بود در سال آلینه اگر خوبتر از بری سختی اگر بری دفاع خود ایجان نیسان نه ده کار پولیسی مشکل است باز بر دفاع ایجان خود ایجان نیسان پایی زنگر خوش کنو اطراف میشه مارا چی داری؟ بیر خواب کنم میشه اینه که یک نفر بخنی بشه وردار بنداج وردار نه دوباره چیز در حالات چک پوینت چی بلاست اون مثلا زنگل کشه مثلا پرود در می حالات از را مشکل میگه دیش مشکل نداشت تو باز در کجا گرفتی؟ در تالوشی از کجا گرفتی؟ در بیرون هم پلیسی باشه ایجا باشه نه در اینجا از خاطر خوب است که اینجا تجربه ما زیاد شده دویم داخلی استادای ما زیاد کوشش کرده و دویم در استادای چیکی بازی پاس کلاس استاد بودی قیمه زیاد کوشش کرد دیگاش زیاد مردم خوش نداره لیکن ماش زیاد خوش دارم از این خاطر که قیمه بسیار کوشش کرد We'll be right back.
jsme vlastně obvaziště České armády, poskytujeme péči pro naše vojáky misi, ošetřujeme, poskytujeme veškerou léčebnou preventivní péči. Složitější případy nebo to, co nejsme schopni ošetřit tady, tak odesíláme do polní nemocnice. Už jsme několikrát zažili, že nám po útocích protikoaličních sil dovezli vojáci nějaké raněné, které jsme tady ošetřovali, a měli jsme tady několik raněných po autonehodě. Bohužel zranění některých z nich byla tak vážná, že jsme jim nedokázali pomoct, a dva zranění nám tady zemřeli přímo na ošetřování. V podstatě myslím akorát na to, aby měl všechno, co mám mít sebou, a jestli se něco nezapomněl, když budu něco potřebovat, abych to měl, a hlavně, aby měl tomu kompletní materiál. No, nad před tím výjezdem myslím právě na to, jestli je všechno připraveno, jestli ta příprava se udělala pořádně, jestli jsem něco neopomněl, a to je tak všechno, no. Hlavně jestli ta příprava byla udělána pořádně. Nový směr šéf tady. První bod nemocnice, to zůstává, tam pojedeme v půli Alamu a zpátky se nepojede najezd. Co se týká sestavy, tak ta zůstala stejná. Tak co se týká času, ve 13.00 odjezd. Má nějaké ty obavy. Lidi v této situaci si určitě víc všímají věcí, které mají, a kolem sebe se dívají, takže určitě ten strach tam je. Tak člověk na to tak nemyslí. No. Tak určitě obavy můžou být, ale prostě člověk se s tím nesmí rozptylovat, protože by ho to mohlo potom ovlivnit v plnění úkolu. Aspoň to je můj názor. Jdeme vlevo, vlevo. Samozřejmě, myslím si, že každý z vojáků PRT má strach. Člověk, který strach nemá nebo nepociťuje, tak podle mě buď je to sebevrah nebo blázen, protože je to přirozená vlastnost a záleží na každém člověku, jak se s tím strachem vyrovná potom. Při plnění úkolů jsme se snažili být samozřejmě vždycky ostražití.